tady, tak, jo. Takže, můžete nám k tomu něco říct, než začnete, co to vlastně bude zpívaná pohádka? Poplacená pohádka, si to budete zpívat. No, a budete to i tančit, nebo jenom zpívat? Zpívat a předvádět, super. Trošku srandovní, já doufám, že to bude pořádně srandovní. Dobře, a myslíte si, že to vyhrajete? Ne, ale ta konkurence je veliká, to poté, co jsme tady měli první show, tak to je... Dobře, no, tak já si myslím, že jim můžeme dát prostor. Byla jedna princezna, moc krásná a moc líbezná. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj. Moc krásná a moc líbezná. Ona čeká na prince, až vrátí se jí z blázince. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, až vrátí se jí z blázince. Ona měla hodinky a počítala vteřinky. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, a počítala vteřinky. 5 vteřinek ubylo a prince ještě nebylo. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, a prince ještě nebylo. Zavolala na služku, aby jí nabila pušku. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, aby jí nabila pušku. Služka pušku nabila a princezna se zabila. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, a princezna se zabila. Celá země třese, když princ na koře beze se. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, když princ na koře beze se. Přivázal kozu k javoru a šine si to nahoru. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, a šine si to nahoru. Vstoupil do prvních dveří, tam kapka krve leží. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, tam kapka krve leží. Vstoupil do druhých dveří, tam kaluž krve leží. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, tam kaluž krve leží. Vstoupil do třetích dveří, tam mrtvá princezna leží. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, tam mrtvá princezna leží. Vytáhl si dýku slov a vrazil si jí do krslov. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, a vrazil si jí do krslov. Když to služka spatřila, takže vínkem se praštila. Paradaj, daj, daj, paradaj, daj, daj, takže vínkem se praštila. Tak tam leží všichni tři a ožírají je